Investiční aktivity čínské společnosti CEFC v Česku poznamenala minulý týden další komplikace. Vedení firmy obsadili krizoví manažeři z banky JNT. Ta společnosti půjčila peníze přes 11 miliard korun a podle svého tvrzení je nedostala včas zpět. Dnes už bývalý místo předseda představenstva CEFC Europe Jaroslav tvrdí, kdo odmítá. Podle něj byly peníze pro věřitelskou banku připravené, ale ona je odmítla převzít. U protějšího mikrofonu sedí Tomáš Hýle, ředitel Česko-čínského podnikatelského fóra. Vítám vás ve 20. radiožurnálu. Dobré odpoledne. Na úvod, možná by posluchači nebyli uvedeni v omyl, tak chci zdůraznit, že vaše organizace, tedy Česko-čínské podnikatelské fórum, není nijak propojená se smíšenou Česko-čínskou komorou vzájemné spolupráce. V jejímž čele stojí právě Jaroslav Tvrdík, bývalý člen vedení IFC. Je to tak? Je to tak. Vy, nicméně, čínské aktivity v Česku pozorně sledujete. Jak vy vnímáte to, co se v centrále CEFC minulý týden ve čtvrtek stalo? A teďka předpokládám, myslíte centrálu CEFC Europe, která sídlí v Praze. Tak, přesně tak. A já to vnímám, jestli to bude jednat, jak kdyby o nějaký, ať už více standardní nebo méně standardní podnikatelský spor, kdy, jak víte, na rozdíl diplomacie nebo veřejného sektoru, když jde o biznis, tak rukavice jdou někdy, někdy dolů a ten souboj může být relativně tvrdý. A uh, problém jak kdyby celé situace v tuhle chvíli může být jak kdyby ten, že uh, co se týče dokumentů uh, vlastně toho základu celého sporu, tak uh, ty nejsou nikde zveřejněné a tím pádem nemůžete nebo velice obtížně můžete soudit, kdo je vlastně v právu. Na běžného pozorovatele nicméně ten spor působí trochu nezvykle. Mám na mysli teď spor, který jakoby personifikují osoby Jaroslava Tvrdíka a spolumajitele JNT, Patrika Tkáče, On, oni to vedou částečně veřejně na, na Twitteru, si vyměňují ty, ty názory o tom, zda banka odmítla či neodmítla převzít tu, tu dlužnou částku. Proč by to banka odmítala? Jaký pro to může mít důvod, pokud je tedy skutečně to tak, že ty peníze byly v Česku na účtě u ČSOB? To je právě otázka. Já v tuhle chvíli a myslím, že nikdo jako neviděl ty peníze reálně, jestli opravdu do ČSOB dorazili nebo nedorazili. Já v tuto chvíli nejsem schopný říct, jak kdyby ani jestli dorazili nebo nedorazily, protože nikdo skutečně neví, jestli tady jsou. A těch důvodů, proč by banka mohla převzít vlastně, proč by mohla odmítnout převzít ty peníze, moc si jich představit nedokážu. Ale znova tady bych se odkázal té smluvní dokumentace. Tady by jako ono je vůbec jako zajímavé sledovat, nakolik má třeba o tom se vlastně přou oba dva pánové, jestli vůbec CNT Financial Group má právo odvolat vlastně představenstvo CFC Europe, kdy. JNT říká ano, CFC Europe říká ne a jako arbitr v tomto sporu nemůže být v tuhle chvíli vůbec nikdo, protože tu smluvní dokumentaci kromě obou dvou stran, které už jsou z podstaty věci zaujaté, jako nikdy nikdo neviděl. Na druhou stranu ta změna v těch orgánech společnosti CFC Europe proběhla, byla normálně zapsaná do obchodního rejstříku, takže zřejmě nějaký minimálně ten notář to musel, to musel zapsat na základě nějakých dokumentů. nesporně, kdyby teďka v o trošku výhodnější pozici nebo situaci bude GNT. Protože, jak sami říkáte, vlastně ty změny nejsou jenom o tom, že byly zapsané, ale pokud jsem dobře četl, vlastně sdělovací prostředky z dnešního dne, tak už dochází vlastně k nějakým pohybům i v rámci těch jednotlivých firm, které patřily do portfolia CFC Europe. ale ono se taky velice rychle může stát, že během našeho rozhovoru peníze budou převedené mezi bankou a CFC Europe. A v tu chvíli veškeré konstrukce, kterou, kterých se budeme bavit, tak můžou padnout. Pan Tvrdík může nastoupit zpátky do CFC Europe a pojede se tak, jak to vypadalo. Ve středu, ve středu večer. Další vývoj samozřejmě předvídat nemůžeme, na ten, si můžeme, na ten si musíme počkat. Nicméně můžeme si zaspekulovat, nebo minimálně tedy já se vás mohu zeptat na to, jestli tento krizový vývoj, pokud to tak mohu nazvat, v Česku souvisí s celkovou situací CFC China Energy, tedy s tou mateřskou společností, která je podle různých mediálních zpráv v problémech, půjčuje si na vysoké úroky, celosvětově prodává majetek pod cenou její bývalý šéf a mimochodem tedy také poradce prezident. Miloše Zemana, je tím, mink je vyšetřován kvůli podezření z hospodářské trestné činnosti? Já si myslím, že ona to bude součást nějakého, řekněme, jako většího pucle v tomhle případě. Protože pokud byste byl věřitelem nějaké skupiny nebo nějaké společnosti, tak dozajista vám na klidu nepřidá, pokud mateřská společnost globálně si prochází velkou krizí, protože nevíte, co se vlastně stane s, těmi, s tím majetkem, který je umístěný v tom státě. Na druhou stranu nemyslím si, že ten podnět jako jediný bude opravdu pocházet z toho globálního prostředí, protože na druhou stranu pokud v těch věřitelských smlouvách bude zmíněna CFC Europe a CFC Europe má tady, řekl bych, jako podloženým způsobem poměrně hodně majetku, ať už v těch nemovitostech, kde myslím, že celková hodnota nemovitostí bude přesahovat snad 10 miliard, 10 miliard korun, budu-li brát hotely, hotely Florentinum a tak dále, tak tam musí být podle mě do určitě i něco jiného, než jenom situace globální CFC China. Protože pokud by, jak kdyby matrická společnost krachovala, tak v nejhorším případě se může GNT banka podle mě hojit na těch lokálních majecích. Nemůže to tedy být takže ten spěch, protože alespoň podle toho, co třeba Jaroslav Tvrdík napsal na Twitter, tak tam došlo k předčasnému zesplatnění toho úvěru, tedy, který měl být splacen až později a, a byl, byl, vlastně zesplatněn tak, že e, ty peníze měly být tedy připsány e, minulý týden v pátek. Může ten spěch vysvětlat obava, aby se lidově řečeno na banku JNT dostalo právě kvůli nějakým problémům celosvětovým. Nemohla, nemohli, nemohla ta česká aktiva e, CFC spadnout do nějakého globálního já nevím, mm -hmm. nějaké majetkové podstaty nebo něčeho podobného. Rozumím, to je hrozně zajímavá otázka, ale tady zase byste se musel podívat do té dokumentace. To je, ať řeknu odpověď vlastně jako na jednu nebo na druhou stranu, tak je to opravdu čistá spekulace, protože to bude ve věřitelských smlouvách. A ty věřitelské smlouvy já jsem nikdy neviděl. To znamená, čistě teoreticky tam něco takového se může vyskytovat. Pokud by tam něco takového bylo, tak by to mohlo být důvodem pro to, aby GNT takto postupovala. Nesporně tam bude nějaká nervozita na straně GNT, protože že ten krok za situace, kdyby opravdu už byla reálná transakce těch, myslím, že 400 milionů eur nebo 450 milionů eur, teď si nejsem jistý tou přesnou částkou, pokud už by to vypadalo tak, že v řádu dnů by se měla dorazit, tak by ten krok nedával smysl, protože je to vynakládání nákladů na obě dvě strany vlastně toho sporu. To znamená, musí tam být něco a může to být to, co popisujete vy. Proč vlastně CFC celosvětově se ocitla v problémech? Tady byla prezentovaná jako jakási vlajková loď čínských investic. Sama se prezentuje na svém webu jako jedna z nejsilnějších čínských společností. Bylo to tak od, bylo to, byl to od počátku nějaký vzdušný zámek jenom, nebo, nebo tam došlo k nějakým reálným propadům? Já bych to řekl takto, když se podíváte na to, co je třeba co se týče type, typu společností firma jako je CITIC, která vlastně se uvažuje o tom, že teďka by měla vstoupit do CFC Europe a podíváte se na CFC China, tak z pohledu známosti toho jména nebo brandu se jedná o dvě naprosto odlišné entity, protože CITIC, když se budete bavit ve finančním sektoru kdekoliv na světě, tak ho zná každý. Pokud jde o CFC, tak před nějakými, řekněme, dvěmi, třemi lety, když jsem se ptal, nakonec i dnes, když se ptám v Číně lidí, kteří ve finančním sektoru působí 20-30 let, o CFC v životě neslyšeli. Takže tady, jak kdyby se jenom nějakým způsobem jako k tomu vlastně k té síle brandu obou dvou společností. Podle, a... Promiňte, že vás přerušu, ale CITIC podle tedy mediálních informací měl už vstoupit do CFC Europe, mm -hmm. měl by být vlastníkem 49% akcí tak to bylo jako prezentováno zase, nedíval jsem se, nedíval jsem se do rejstříku, pokud to tak je, jenom jsem se chtěl vyjádřit jako obecně k tomu portfoliu nebo k tomu profilu té firmy. No a pokud je vlastně kdyby o, ten, o ty problémy, do kterých se dostalo vlastně CFC China, což byla ta vaše otázka, tak je to něco, co není úplně jak atypické v posledních letech v Číně, protože čínský stát se výrazně více snaží, řekněme, navigovat investiční portfolio společností, které působí v Číně, Uh, zejména z toho důvodu, že když se podíváte na investice v posledním desetiletí, tak spousta těch investic bylo uh, z pohledu ekonomického nesmyslných. Byly investované peníze do uh, hotelů, luxusních nemovitostí, fotbalových klubů, uh, uh, dostih prostě úplně jako do portfolia, které z pohledu nějakého strategického vlastně nedává pro. Uh, Čínu výrazný smysl a navíc, jak kdyby to portfolio ještě bylo průdělečné. A... Což, což mimochodem jsme viděli i tady v České republice, když srovnáme investice této společnosti s takovými běžnými investicemi nebo, to, nebo s tím, co si pod tím běžný, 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 člověk představí, tak to znamená, že třeba nějaký zahraniční partner rozšíří výrobu do České republiky nebo koupí nějakou českou firmu ve svém oboru, tak CFC o sobě říká, že se celosvětově orientuje na energetiku, tady koupila fotbalový klub, pivovar, hotely, tak trochu bez ladu a skladu, čili i ve vašem vnímání takto se standardní investor nechová. Já si myslím, že ve chvíli jsem dorazil City, tak jsem asi uh, motala poměrně hlava kolem, když viděl to portfolio, které tady bylo seskládané kdy tady by se museli analyzovat každou jednu tu investici jako jednotlivě, ale uh, obecně na trhu bych řekl, že se hovoří o tom, že některé z těch uh, majetku, které vlastně byly takto zakoupené, byly nadhodnocené, co se týče peněz, které byly zaplacené, ale současně zase je potřeba dodat, že to není úplně něco atypického, protože čínští investoři jsou zase poměrně známí tím, že pokud chtějí něco koupit, tak většinou platí, platí vlastně peníze, které jsou vyšší než, než konkurence. Otázka samozřejmě tady je, ale to byste tady musel mít například někoho z nemovitostního sektoru, jestli, nebo jak vlastně okolik ta reálná hodnota toho portfolia je vlastně přeplacená oproti standardní uh, tržní ceně. A potom se vám samozřejmě tam doplňují uh, ty typy investic, jako je ten fotbalový klub Slavia a, a podobně, které mě třeba do té logiky tak moc nezapadají. Už několikrát tady padl název společnosti CITIC, což mm -hmm. je státní čínská společnost, která tedy vlastní v tuto chvíli 49% CFC Europe. Co o ní víme? Jste říkal, že je daleko mm -hmm. známější. No hlavně, kdyby na rozdíl od CFC poměrně snadno si jste schopni nastudovat i portfolio té společnosti. Kdy, když si otevřete internetové stránky Citiku, tak poměrně rychle jste schopni si najít, že má uh, výrazné, uh, výrazné uh, majetky jednak v oblasti kdyby finančního sektoru, ale například i strojírenství, pojišťovnictví a dalších dalších věcí. Já když jsem se díval vlastně na hodnotu toho portfolia, tak pokud se nepletu a pokud se dobře pamatuju, tak to číslo odpovídalo zhruba 7 uh, trilionům hongkongských dolarů což není úplně jako nízké, nízké, portfolio, ale vůbec nějaká transparentnost a vlastně historie té společnosti je výrazně silnější než u CFC. Ta společnost vznikla vlastně někdy v roce 1979, pokud se nepletu. Čili je to pro vás čitelná čínská společnost, o které víte, co si máte myslet? Výrazně více než CFC. Nejsem, si schop, nejsem schopný říct, jestli bych opravdu řekl čitelný, protože co jsem se naučil zatím historicky v Číně, když jsem se potkával s dalšími velkými korporacemi, které na čínském trhu Působí opravdu jako dokázat říct o někom, že je čitelný, je poměrně odvážné tvrzení v Číně. Na druhou stranu, opravdu jako srovnávání těchto dvou společností, co se týče Cityku, jste schopni snejt obrovské množství informací. Hostem 20 minut radiožurnálu je ředitel českočínského podnikatelského fóra Tomáš Hýle. Když navážu na to srovnávání CFC a Cityk, tak u té první jmenované společnosti tady budilo podezření, že je provázaná s čínským režimem. SITIC je otevřeně státní společnost, je to tedy spíš dobře, protože je v úhozovkách předvídatelnější, čitelnější, anebo je to spíš špatně, protože je to nástroj v rukou čínského režimu? No, ono bude záležet podle mě na to, logicky, jako jak, z jakého pohledu se na to budete dívat. Když se podívám to, na to současné portfolio, které drží CFC Europe, tak si nemyslím, že je tam jediná společnost, která by z pohledu strategického byla riziková pro český stát. Jestli bude vlastnit pivovary čínský stát nebo čínský soukromý subjekt nebo americký soukromý subjekt, je v podstatě úplně jedno. To samé bych řekl, co se týče fotbalového klubu, nemovitostního portfolia. Jediné, kde by si dovedl představit, že můžeme se začít uvažovat, by mohly být strojírny Jazz ale Byla i tam... tam také vazba na média, což už je citlivá oblast možná. To je pravda, ale současně, pokud se dobře pamatuju, tak si nejsem jistý, jestli ten vstup vlastně do skupiny pana Soukupa byl, byl potvrzený, jestli opravdu to, ten podíl nabili, co se týče médií. Ale potom byste se museli vrátit, vrátit, jestli se nepletu k té diskuzi, která se vede ohledně globálně vlastně ochrany, ochrany investic v jednotlivých zemích. To znamená, jestli mediální sektor je tím sektorem, který si chceme chránit vůči, vůči určitým vlastně zahraničním, zahraničním subjektům nebo zahraničním státům. A je tedy ten vstup toho Citiku jakousi konsolidací nebo dobrou zprávou? Protože jestliže z vašeho pohledu je to teda firma s dlouhou mm -hmm. historií, od které tak nějak víme, co, co můžeme čekat, tak je to spíš dobrá zpráva, protože CFC tuto pověst tedy rozhodně nemělo. Když si vezmete hlavně poslední události posledních měsíců a zejména zatčení majitele CFC China, O kterém se hovoří už poměrně dlouho, tak si myslím, že je to něco, co by mělo být vítané. A současně o to více se vám tady vlastně objevuje ta otázka toho, nakolik chránit určité sektory v České republice vůči, vůči zahraničním investicím. Ale to stávající portfolio a ten subjekt, jako já to hodnotím jako pozitivní zprávu, ale je potřeba se připravit i na to, že si myslím, že si bude výrazně racionálnější, racionálnější investor než CFC. V České republice má osud CFC také silné konotace na vnitropolitické scéně, řekne, řekněme, protože jde o investiční aktivity přímo podporované velmi silně prezidentem Milošem Zemanem. Jak byste tu aktu, aktivitu hodnotil na škále, kde nula je, řekněme, totální neúspěch a desítka famozní úspěch? <laughs> a. No, já se obecně, co se týče vlastně politiky hradu, k ní příliš, příliš nevyjadřuji, protože uh, moje aktivity v Číně vlastně s hradem vůbec nesouvisí. Uh, já si myslím, že je to obrovský, bo aspoň všichni budou to prohlašovat za obrovský jako kolaps, protože ty očekávání, které tady byly vyvolávané, zejména panem prezidentem, byly uh, extrémně vysoké a CFC vlastně byla jedna z mála čínských společností, ne jediná, která v posledních letech skutečně na základě podepsaných memorand v České republice něco učinila. Možná bychom to mohli konkretizovat, Miloš Zeman mluvil o pět. 90 miliardách očekávání hmm. podle České národní banky na konci roku. To bylo 23 miliard hmm. přímých čínských investic v České republice. Já myslím, že nikdo neočekával reálně, že vlastně ty sliby nebo ta prohlášení, která jsou vydávaná v souvislosti s prezidentskými, hla, prezidentskými návštěvami, budou do koruny vyplněné. Nakonec i v Číně, pokud se v tom prostředí budete pohybovat, tak zjistíte, že na každý jeden biznisový díl podepíšete 10 memorand. To znamená, ten, kdo věřil, že opravdu sem přitečou investice v té výši, kterou vy jste zmiňoval, tak podle mě byl jako velice naivní už v té době. Poškodí ten současný vývoj, ten obchodní spor obecně česko-čínskou obchodní spolupráci nebo se jedná o věc, která vůbec se nemůže projevit nějak um, obecněji? To je to, čeho já se obávám jak kdyby osobně ze všeho nejvíce. Uh, protože, uh, jak to říct, v obou dvou státech, nebo zejména v České republice, která je poměrně malá... Uh, Výrazně rychle je schopný si nějaký stát zvýšit nebo poškodit svoji reputaci. To znamená, pokud vaše firma podniká v Číně a médií se prožené tornádo negativní reputace vůči investorům nebo subjektům, které přichází z určitého státu, tak potom samozřejmě pro vás jako výrazně hůře se bude hledat v té zemi podpora nebo obchodní partnery, kteří by s vámi šli do projektu, který se, týká vlastně toho státu. To znamená, obáváte se negativní mediální prezentace v čínských médiích? Ne, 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 naopak. Já, naopak. Já se bojím vlastně, kdyby té reputace, kterou Čína jako taková si může vybudovat v České republice. Protože pokud se vlastně rozpadne tady celé domino, které tady budovala CFC Europe, tak v tu chvíli myslím si, že spousta podnikatelů v České republice, kteří v tuhle chvíli uvažují o Číně, tak oni přestanou uvažovat, nebo minimálně z pohledu kredibility budou jí přikládat mnohem větší, mnohem menší, mnohem menší míru důvěry než předtím. Ale já myslím, že v tuhle chvíli jsme ještě relativně dalece od toho, aby opravdu k tomu kolapsu došlo, ale pokud by ta situace z minulého týdne pokračovala, samozřejmě může k tomu dojít jako poměrně rychle. Často se mluví o významu politické podpory pro podnikání v mm -hmm. destinacích, jako je Čína. Využíváte třeba vy, protože vy v Číně také podnikáte, využíváte vy politickou podporu ve svých českočínských aktivitách? Potřebujete ji? Vůbec ne, jako co se týče mě osobně, ale je potřeba dodat, že jsou prostě různé sektory. To znamená, kdybych se pohyboval v oblasti energetiky, infrastruktury, bezpečnosti, letectví, tak dozajistá nějaká role státu tam bude hrát, bude mít, bude mít váhu. Na druhou stranu je spousta sektorů, kde opravdu ty dohody probíhají čistě biznisově a jde jenom o to, jestli jste schopný vlastně obhájit svoji businessovou pozici, jestli máte unikátní produkt, jestli jste lepší než ostatní, levnější. Musíte vysvětlit to, že ten biznis dává smysl. Tady se vracíme zpátky k té diskuzi ohledně CITICu a CFC. Myslím si, že v tomhle tom jako bude výrazný rozdíl z pohledu investora jako Sitiku. Do jaké míry těm obchodním vztahům pomáhají aktivity právě prezidenta Miloše Zemana, který Číně vychází vstříc velmi nadstandardně? To je zajímavá otázka. Upřímně, ono by bylo zajímavé zmapovat si tady v tuhle chvíli, které další investice, kromě CEFC v České republice, během aktivit pana prezidenta byly vygenerované. Já si myslím, že to bylo relativně málo projektů. Pokud tak se hovořilo, myslím, o dvou nebo třech jak to říct, projektech v oblasti těžkého strojírenství, ale o ničem dalším nevím. Uh, to znamená, z mého pohledu bych byl spíše, spíše skeptický z pohledu přidané hodnoty. Myslím si, že kdyby se více věnoval a ty své aktivity rozprostřel uh, do zbytku světa, tak by to mohlo přinést více. Ale. Uh, současně pan prezident si zodpovídá za svoji politiku, pokud si myslí, že je to správný tak má k tomu dozajisté nějaké důvody a nějaká, nějaké motivace. Dává smysl vůbec to rozhodnutí CFC, která píše na svých webových stránkách, že který chtěla expandovat do Evropy, což mm -hmm. asi je pochopitelné, ale že si za hlavní sídlo vybrala Českou republiku. Dává to smysl z obchodního hlediska pro čínskou společnost? Praha přece není úplně obchodním nebo finančním centrem Evropy. Uh, jestli se nepletu, tak to byly prohlášení, které byly hodně vydávané, řekněme rok, dva roky zpátky, a v té době možná ani CFC Europe vlastně nevěděla, jaké přesně plány bude mít do budoucna, co se týče svého portfolia. V tuhle chvíli to vypadá spíše tak, že CFC se opravdu chtěla zaměřit na Českou republiku a doufala, že pokud vše bude plynout s nějakým výhledem, tak se bude moct rozšířit do Polska, Maďarska, Německa a dalších zemí. Ale v tuhle chvíli bych řekl, že to je hodně nadnesené tvrzení. 20 minut uplynulo, jejich hlavní postavou byl ředitel Českočínského podnikatelského fóra Tomáš Hýle. Díky za vaše odpovědi. Děkuji moc za pozvání. A krásný zbytek dne všem, kdo nás poslouchali, přeje Jan Moláček. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.